bro. Brzdu. No, ten brzdu. Musí tam vločko. Jasně. A teď tu brzdu musíš ji pustit vždycky. Jo. To musíš přinál tak. Jo, jasně. Dá se nějaký smolnej. Už vím, kámo. Počká. Jo. Jo. To je dobrý, ty vole. Tak.
まだまだまだいや。あそう台湾の夜。台湾の夜。大丈夫いてばな。あいつ。どうしたの？あいつ自身でちょっと忙しくやるし。でも。台湾。俺は携帯に落ちてる。No。Tam si to dej takhle dozadu jako... Tam jako i skokánek ještě. Ty pičo, ale mám z toho respekt jako. Co se dělalo, že jsi tady mal kolečko, ne? Krásný ty vole, to je dobrý ta zadokouka ty vole. Fuj ty vole, mám z toho fakt respekt ty vole. To je no. Do X docela ty vole, ještě mít na to ty gumy, tak by to docela šlo. Pičo! Ty vole, tak teď se mi máme poprý od to x-ko od toho, od země. Thank you.
Tam jde krásnej jump, ty vole. To tam jde, tady, ne? Teď jsem dal dobře tam, ty vole. Teďka. Co? Dobrá, už to zpětně.